Historie se znovu opakuje, dámy a pánové. Někdo se znova infiltroval k Adelce domů a donesl nám nějaké ty pikantní zákulisní informace. Ta Adela se nikdy nepoučí. Jakože upřímně nechápu, jak ji po té minulé zkušenosti znovu Adelka mohla nabídnout nějaké to přístřeší a nechat tam přespat dalšího nějakého random týpka z TikToku. Očividně jediné, co potřebujete, je to udělat pár streamů s Adelkou, začít se s ní jakože kamarádit a potom klidně můžete u ní přespat a zjistit, jak to u nich doma chodí. Partner Shopaholic Adel chtěl prý kvůli hádce skočit z mostu, údajně nemá ani klíče od bytu, což jsme samozřejmě viděli už na tom minulém streamu, kdy Adelka vlastně říkala, pojď dovnitř, je mi zima, protože logicky jediné klíče od toho bytu má Adelka, protože proč? Protože je to její byt, tedy její pronájem. TikToker Abdurim Karimov, absolutně nevím, o koho se jedná, díval jsem se na jeho TikTok a je to nějaký úplně random týpek, kámo, má tady nějaké videa z výtahu většinou, nevím vůbec, co dělá za content nebo čím je známý, každopádně má tady nějaký TikTok, kde ho sleduje přes 7000 lidí. A každopádně jdeme se tady podívat, co nám tady tenhle ten člověk, který se infiltroval Adelce, prozradil. Tento TikToker se podělil o to, jak to chodí u Shopaholic Adel a Jana Kulase doma, její pes prikálí na balkoně a nikdo po něm neuklízí. Adel měla údajně dokonce dostat pokutu až 60 000 korun za kauzu s odhozeným morčatem u popelní, což taky vůbec nevím, ale jestli reálně dostala pokutu 60 000, tak je to jenom dobře. Ve svém bytě spí Adel zřejmě na matraci na zemi, což taky jako čekujte tu fotku, kámo, to nepochopíš. Ona, kámo, reálně normálně vydělává ze svých sociálních sítích klidně 100 000 měsíčně a prostě, kámo, leží na zemi na nějaké, vole, rozjebané staré madraci, kámo, to mi přijde jakože minimálně zvláštní. A ještě, kámo, víš co, jak leží na té zemi a má hnedka svoji hlavu vedle tě schůdku od Rikouška, takže Rikoušek vždycky, jak jde z postele, tak i, kámo, jumpne na tu její kebuli. Lidé ho označují za dalšího příživníka, který si chce na Adel zvýšit sledovanost a vydělat si nějaké peníze, což samozřejmě logicky dělá úplně asi každý, co si budem. Adel se nedávno večer ostře pohádala na ulici se svým partnerem Janem Kulasem. Ten na ní křičel, že je konec, že se s ní zřejmě rozchází. Adel následně z celé hádky obvinila již zmíněného TikTokera. Já jsem třeba neměl vůbec žádné tušení, že v tu osudnou noc, kdy se tady ti dva pohádali, tak u nich spal nějaký tady ten TikToker Karimov nebo co, vůbec jsem o tom neslyšel, ale kámo, reálně ten univerz okolo Adelky je fakt, to je ještě horší jak od Marvelu, víš co, kámo, pořád nové postavy, nové brikule, jakože reálně pokud někdo stíhá sledovat veškeré dění okolo Adelky, kámo, tak u toho fakt musí sedět, kámo, od rána do večera, protože já vůbec nepopírám, co se tam děje pořád nového. No každopádně jdeme se tady podívat na vyjádření tohohle youtubera, který se tady k ní znovu infiltroval. Zničila v tom bytě vše, co mohla. Je to pravda? Má vypnutou lednici. Jo, to taky reálně, kámo, jsem viděl v nějakém tom videu, kde Adelka otvírala lednici a reálně, kámo, ta lednice byla normálně vypnutá, zhasnutá, jakože nechápu, proč odpověděl lednici, asi je přišel nějaký trošku větší účet za elektriku. Tyba, ono otevře linku, má tam 3 skleničky, vole. Jakoby to i stačí, víš co, že je tam jenom ona, Rikoušek a Honzík, takže 3 skleničky jsou tak akorát. Je jídlo, jo, měla tam bramburky. Bramburky, to je taková jakoby lepší večeře. A ještě pikao vlastně, bramburky a pikao. Na to nemá alergii. My jsme nějak jedli asi v 7 hodin. A já jsem se jí zeptal, a co budeme jíst třeba o půlnoci, jakože když budeme mít hlad, tak půjdeme někam do Teska nebo někam, kde je po... Půjdeme někam o půlnoci do Teska na menší nákup, jakože reálně proč si Adela nemůže udělat nějaký trošku větší nákup na nějakou tu delší dobu. Poblíž, ať si něco koupíme, jakože nevím, nějaký pečivo, něco. Adela mi řekne, no já tam mám bramburky, já nechci nic jíst, já se dám bramburky, jo, říkám, to si děláš prdel, ne, z bramburky se najíš, jo, a ona, jo, jo, já se najím. Kámo, to je fakt životospráva na 1,5 hvězdiček. Kam ty vole, ona topí na maxim, na maximál. Ona topí takzvaně na pětku. Já jsem tam přišel, tam bylo taky teplo, tam bylo úplně dusno, protože oni... Ona ani nevětrá. Ona ani nevětrá. No, ani nevětrá, ani nechodí ven, takže logicky tam musí být hezky navoní, no. A ona to mají takhle udělaný, že vy tam přijdete, všude jsou okna, a oni tam normálně mají i to, zatažený žaluzie, ne? Tak asi, aby je nesledovali hejteři, nebo já nevím, to asi není v přízemí ten byt, ne? To je jakoby, myslím, že první patro, nebo tak něco, ne? Ale jakože reálně, kámo, co ti dobere k tomu, že si řekneš, ty vole, začnu se, kámo, kamarádi ze Shopaholic Adel, začnu s ní streamovat a nenápadně tam na jednu noc zkusím, kámo, přespat. Jakože chápu, že je to dobré na content, dostanete obrovský hype, obrovské čísla, kámo, pozornost, ale jakože, kámo, co to je, takové finty. Tam se nevětrá, to je největší chyba, když se tam nevětrá. Nevětrá.
životná, ne? Máš bohatý rodiče, jo, koupil jsem jí kabelku, koupil jsem jí novou bundu. A tak aspoň nakoupil za to nějaké ty, řekněme, dárky. Nezdá se ti, že Honza zhubil od té doby, co je s ní? Ano, je to pravda, zhubil. Kámo, jakoby tomu se vůbec nedivím, protože reálně z čeho by ten Honza měl přibrat, kámo? By jedině musel začít jíst ty bramburky, anebo granule od Rikouška, nebo já nevím, že Adelka vůbec nevaří, kámo, tak z čeho by měl přibrat, víš co? No a prej to v tom, až bude v tom baráku, takže bude mít to uklízečku, pak tam bude mít nějakýho debela, co bude uklízet jejich zahradu, že bude uklízet hovna, že bude sekat to trávu, co se bude starat o to, tam je nějaký plot pre a že když se někde dotkne plotu, takže se automaticky zavolá na policii, takhle. Kámo, takže to je masakr. Takže Adela se bude stěhovat do baráku, který, kámo, tam bude mít zahradníka, uklízeče, služku, všechno, kámo, bude tam mít kamery všude, víš co, plot normálně, toho se, kámo, dotkneš a hnedka to zavolá na policii, že někdo se dotknul plotu Adelky, přijďte, je tady nějaký vetřelec anebo nějaký hater. Kámo, to bude hodně vymazlený bejvák. No každopádně nechci tady chábrovi krás content, takže jeho video dám tady do popisku, takže se to klidně podívej, má to zhruba nějakých 52 minut a je to hodně nabité velmi zvláštními informacemi. Každopádně díky za sledování mojej reakce a těším se na vás příště, melonkové, čus.